Jaroslav Svoboda, přední český imunolog a internista, spolu s další významnou lékařkou Terezií Fučíkovou zakládal obor imunologie v Československu. Některými médii je označován jako český Dr. House. Vítejte v DVTV. Dobrý den. Tak dokážete rozlousknout i ty nejzáhadnější choroby jako Dr. House v populárním seriálu? Já si myslím, že všechny choroby samozřejmě nedokážu rozlousknout, ale vlastně základem imunologie je klasický vnitřní lékařství a to je tak pestrobarevný obor, který staví na systémovém přístupu a ten vlastně umožňuje určitý takový filozofický model, jak se dopracovat vlastně k té diagnóze nebo aspoň k té pracovní diagnóze, která je nutná pro léčbu v tom daném období. Co to znamená v té detektivce filozofický model, co využíváte? No, v podstatě tam jde o to, že zkušený lékař vlastně využívá jednak svých zkušeností a jednak využívá určitýho prožitku. To znamená toho, co získá, když vlastně při vyšetřeních vlastně se dotýkáte těla, to je dneska v medicíně se to mizí, ale z toho dotyku toho člověka získáte spoustu informací, to jsou signály, ve kterých jsou vlastně skryta tajemství, ze kterých se potom vynořují určité systémy. A vy si to v hlavě srovnáváte a musíte to mít srovnaný tak, aby vlastně se vždycky z toho vytvořil, aby se včas asociovala vám ta skutečnost, to, co vede k té diagnoze. Já třeba mám obrovskou knihovnu vedle svého pracovního stolu v ordinaci a často, když třeba uvažuji o diferenciální diagnostice, jak se podívám na tituly těch knížek, ne, že bych je všechny přečetl, ale vím, o co v nich jde a často člověka inspirují ty názvy jen na těch zbytech knih a člověk si uvědomí zase další asociace. Jakou roli v tom hraje intuice? No, intuice podle toho, jaký kdo definuje, myslím si, že obrovskou, že člověk musí mít určitou schopnost empatie a vcítit se vlastně do toho pacienta no a potom mnohem lépe pochopí vlastně celou tu jeho celou životní situaci. A pak je tam ještě jedna strašně důležitá věc, to znamená, v medicíně se stále většinou uvažuje v takové té lineární kauzalitě. A věci jsou podmíněny v medicíně obvykle multifaktoriálně. To znamená, že ta lineární kauzalita, našel jsem ve žlučníku spoustu kamenů, tudíž potíže musí spočívat být od žlučníku a vyřeší to cholecystektomie, tak takhle jednoduše to není, protože často po operaci ten pacient má dál stejné obtíže nebo je větší. To znamená, že ta analýza té celého stavu toho pacienta nebyla dostatečná, je třeba zvážit vlastně celé i to jeho po psychologické stránce, spirituální vlastně i po té sociální stránce a vzít v úvahu i ostatní onemocnění toho člověka. Často zjistíte, že vlastně ty žlučníkové kameny vůbec nebudou příčinou toho onemocnění, že třeba ten zaměřit tu léčbu úplně jiným směrem. Dá se říci, kde jsou nějaké jednotné záchytné body u příčin všech těch záhadných autoimunitních onemocnění, alergií, možná i rakoviny, které dnes stoupají, jejichž počty stoupají? Pokud oddělíme tedy to, že ten vzestup je částečně dán díky overdiagnostice, že často už jsme schopni diagnostikovat i věci, které dříve nebyly diagnostikovatelné, tak bohužel stále je vzestup jak zhoubných nádorů, tak autoagresivních nebo autoimunitně zprostředkovaných onemocnění, tak poruch imunity, tak alergií. Těch faktorů je nepochybně spoustu a to je na Nobelovu cenu, ale třeba víme, že děti, které vyrůstají do 3 let, buď na venkově, v blízkém kontaktu s přírodou, anebo aspoň doma mají psa a kočku, tak mají podstatně méně, mají mnohem lépe vyvinutý imunitní systém a také ten imunitní systém lépe toleruje různé podněty zvnějšku, čili je tam méně alergií, ale ku podivu je tam také podstatně méně onemocnění autoimunitních, jako je třeba Crohnova choroba. Protože třeba různé parazitární infekce, které samy o sobě vůbec nevedou žádné klinice, jenom k takzvané infestaci, chrání to dítě právě v tom kritickém věku, kdy se formuje ten imunitní systém.
před tím, aby potom onemocněl tím koronem. Dneska existují způsoby léčby, že se dokonce uměle aplikuje ta parazitární infekce a potom se ty paraziti zabijou. Faktem je, že ty nemocní se někdy docela výrazně zlepší. Je to tím, že jsme se obecně komplexně odpojili od přírody a od nějakého původnějšího zdroje, anebo prostě stačí, když jste v kontaktu s kočkou nebo se psem, která vám základ tak imunity dá? Žijeme v 21. století, samozřejmě ten život je jiný, ale myslím si, že by se měl přizpůsobit aspoň částečně tomu přírodnímu, že by ty děti měly se dostat ven a třeba určitě bych doporučoval, že kočky a psy doma, to je pro ty děti nejen z psychologického hlediska, to je ta kanisterapie, katesterapie a podobně, to je celá oblast samostatná, ale že vůbec vede k lepšímu zdravotnímu stavu těch dětí v budoucnosti. A pokud víme, že to zlepšuje stav imunitního systému, tak to zlepšuje taky takzvaný surveillance, čili dohled na vznik nádoru. Čili nevím, jestli byla taková studie, ale lze předpokládat, že pokud to děcko do těch 3-4 let je vystaveno těmhle těm přírodním podnětům, řekněme, tak, že tam bude i menší množství nádorů, protože autoimunita má určitý vztah k nádorovým onemocněním. Společným jmenovatelem je tam ten imunodeficit, i když autoimunita je jistý protipol na druhé straně nádorů. Nádory můžeme rozdělit na dvě velké skupiny. Na nádory, které vznikají z té kontrolující tkáně, z těch bílých krvinek, to jsou lymfomy, plazmocytomy, a nádory, které jsou z té kontrolované tkáně, to jsou různé karcinomy. A ty lymfomy se častěji právě pojí s poruchami imunity v té protilátkové složce, zatímco ty, a také s autoimunitou, zatímco ty karcinomy, tam je i autoimunita naopak určitým protipólem. Co proti tomu ještě všechno můžu udělat tedy? Co proti tomu můžou dělat? No tak obecně asi u konkrétního člověka bychom to museli řešit, ale v obecné rovině prostě určité přiblížení se přírodě rozumným způsobem a i přemýšlení. Třeba věc, která je mimořádně důležitá, je psaní rukou, vázaným písmem. To je věc, která hraje obrovskou roli, to jsou známé studie z funkční magnetické rezonance, že ti lidé potom podstatně lépe třeba rehabilitují z expresivní afázie, kdy nejsou schopni vyslovit určité, jsou schopni vybavit si poem a vyslovit ho, a pokud jsou schopni psát vázaným písmem, tak potom to 50krát napíšou tu větu a ono najednou to vysloví. Tam je vidět doslova, jak to přeskočí ten signál. Pokud píšeme na počítači nebo na psacím stroji, tak myslíme vlastně v tu chvíli v uvozovkách několik milimetrů vedle na jiném místě, a tudíž prostě ta rehabilitace tímhle tím způsobem potom možná není. Čili opravdu, a to je taky vlastně určitá návrat k přírodě, protože je to pro člověka přirozenější to vázané písmo, než vlastně ťukat to na tom stroji, anebo mně se nelíbí ten systém Comenius, kdy se dneska učí děti vlastně ty jednotlivé psací písmenka, protože tam chybí ta vazba. Jo, to je opět. Není to ta syntéza. Já bych viděl to slovo klíčový, který asi ode mě chcete slyšet, je syntéza. Syntéza současného života s přírodou, syntéza v myšlení, v uvažování, to si myslím, že je úplně rozhodující.